Už zase hraje. To já, když jsem tančila, měla jsem tělo jako proud. Byla jsem jako vánek. Od té doby jsem znala domácnost divadla. Domácnost divadla. Teď už jen tu domácnost. Mám zničené kyčle. A ne! Oh, to je moje. To víte, že se za vámi rád zastavím. Potřebuju si už zase trošku obnovit šatník. Ornello, kde jsi? Jestli zase flirtuješ s tím pseudospěvákem, hod naproti. Je, že vám ten váš ksicht nespraví ani kamarád z plastiky. A že mi to musel být dobrý kamarád, aby se chtěl do tohohle pustit. Co si to? Já mám na rozdíl od vás nejvíc kamarádů. Já mám spoustu kamarádů. Já mám kamarády na ORL. A vůbec. A vůbec. Já miluji svého muže. Miluju. Čekaj, že tě miluju. Teda takovou symetriku bych chtěla mít doma. Co jste to říkala? To, co jsem říkala. A co jste to říkala? Symetrika. No, Vincenzo. Co je? No, kolíček, no. Ježišmarja. No, já se jenom strčit. No, kolíčky, furt na travou s kolíčkama. Sportovec z duší dítěte. Jako malý kluk jsem dal žebrákovi půlku cibule.